No, povídej. No, tak jak si... Jo, 12 sekund to jde, ne? Nevadí. Warfit. Lipmaster 12 sekund. Warfit. Mám dát návrat? Ne. Bum. Animal team. Kdyby vzal tu Lulu, ne, by vlastně Lulu není vlastně zvíře, já jsem koko. Vem berušku! Ale já berušku mám, tohle je beruška. To není beruška. Je, to je beruška. Berušky nemají červené oči. Really, nigga? No, tenhle tam má zelené oči. Jo, ale... Co to bylo? Držu mu, jsou to červené oči. Oh! Vašenka, já ti budu dělat beatbox a ty budeš rapovat. Pojď. Dobře. Jsem Čech, mám v sandálech holínky. Zajdu si do sámošky na chlebíky. Sežeru jak večeři, mňamka veliká. Kde se na to hrabe Bobík a ty moje holínky? Oh yeah. Nejlepší rapper. Ej, kamo, já vím, jak se budeš jmenovat. Rap God. Ty seš. Sama lama bla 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 bla. Já nemám mani. Jo, no, neplituj si mani. To si děláš? Hej, Jardo, ještě si to teď neví. Viděl jsem ten heal jsem viděl a on taky, aha, on flashl. Já ho zabiju asi, ty jo. Jak nice, well played. A co mám teďka jakože dělat? Běž za Petrem, ale ne pod Turet. Říkám, ne pod Tureto! Ať, ne, to je, to je zabije. Zabij ho, pojď po něm, Vitku. Nikolaj, já ho nezabiju, já se zabiješ. Já se ho bojím. Hej, ale já tu mám nějaké divné lagínky. Hej, normálně poslední dobu se mě laguje internet, jak když hladný sere. Jak když hladníš sere, a nebo jak? jak když hladný sere, ano. To se... Co? No jakože hladný, jak když hladový sere. To jsem se naučil od svého tatínka. Jakože... A jak hladový sere? Dlouho. Jakože úplně na hovno? Tak. No jakože když hladný sere... Prostě i kšak. Ej, ty jsi musel usrat rovnou do mých kráků, vole. Čím sere, pojď! Mami, tady! Co děláš? Nechal, ty jsi blbej! 12 seconds later. Mašenka. Ty jsi nechal. Jo. Jo, ale já bych si měl, hej, já bych si měl nakoupit. Jdeme pro Artroxe. Já bych si měl nakoupit nějaké poťáky. Hra blbost poťáky, itemy. Co to je? What the fuck? Jo, ty ho mě do mě nehodil ani jeden hit. On mě nechal suicidal pod... Ale chápeš, mě nechal suicidal pod Turetou. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ticho, klíč a vítek. Tak klíč a vítek se počítá, že vyhrajem. Prohrajem. Prohrajem, pardon. Teď se nás tím bojí. A mě je důležité se bát, protože já jsem nějak úplně broken. Help! What the fuck? Hej, ta šajmana ultla! Já jsem šel k Turetě a ta šajmana ultla odsud sem! What the fuck? Ona mě přeletěla! Že? Čekuj. Countable or untountable? Hej, ten Kha'Zix je tak broken. Hej, už mám křidýlka, už jsem pořádná beruška.
Jdeme tohle. Pojď, jdeme. Pojďte, jdeme do něj. Co děláte? Dobré. Pojďteš mi tu. Už jedu. Tak tyjo, já to tu jsem tak borec, no. Super. Už se tam přípne, já to... Co děláš takhle, kdo mě ještě ho dáš? Jeze. Krás. Oh. Ne, když je to jenom tady copyright strike. Hele, je proti nám TV Twix zas. Jo? TV Twix. Jo, vidíš to mr, mc, vix. Kde? To je skoro jako Twix. Kde máš? Mc, vix. To je skoro jako Twix. A vidíš, a ta Katarina má px, t, takže t, vix. Ty vole, co to vole? Co to vole? Chápeš, ta Katarina má mg, h, p, n, p, x, t. Takže jako tak nemáš žádnou vědy. To je... To si ve mně úplně brutálně koukuje. Nejdeš na fíli. Jej, kalkulejty, hoši, na pána, třikrát. Třikrát na pána. Jedu se. Hej, hoši, třikrát na pána, kdybych nehodil to dvojitý večko, tak jsem to neoutplayinul. Hej, a nevtipější bylo, že ta Akalifle šla na místě a healla se na místě. Ale on tady pekoval s úplně s minimum životu. What the fuck? Já nevím. Aha, tady. Ne. Co myslíte? Vysoluju tu... What? What? Já jsem vysolul, teď až šel jedna ve jedna. What the fuck? Vítko, běž pryč. Zaštít, no, tam. Výborně, a běž se vyhýlovat. Běž se vyhýlovat a počkej. Musíš do nich střílet furt. Jenom do nich. A zabij i creepy, no tak to jsme prohráli. Dělej, pojď, tu si, dělej. Dělej, zabij to, ono to otočí. Dělej, Vipku. Katarinu. Kani. GG, well play. Dámy a pánové, doufám, že se vám líbil třetí díl Líkovítek. Tento díl byl trošku delší, aby to nahrazovalo ten předchozí. Hrali jsme víc jak jednu hru, hrali jsme asi dvě hry. Ale bylo to super funny momentu. Já doufám, že jste si to užili, pokud ano, dejte like. Pokud ještě nemáte subscribe, tak nezapomeňte subscribeovat, protože jenom díky této sérii mi za týden naskočilo 6 odběrů, což je absolutně mnoho. A já nevím, jak jakože jestli platíte nějaké boty nebo co, ale to je jedno. Tak jo, a uvidíme se u dalšího videa. Takže, zdar. Infinite power.